ještě chvíli budu střást se zimou. Projedu se nábřežím, vykrojím tam srdce z ledu. Vím, že tě netěší, jak divné řeči pořád vedu. Nemůžu jíst banezobu ani cukroví. Byl jsem si jist, že to ví jistě kluci z hospody, ale ani oni mi neodpoví. Tam je veškerý klid adventu, zavolám ještě Václavovi. Ten prý ví všechno a má za to rentu. Z kuchyně babičky už voní štrůdl, cinkají doničky a zkouším ještě Google. Pod stromečkem už se naježilo, nejhezčím dárečkem by pro mě bylo vyzvědět to, co mě trápí. Už tolik nocí stali tak